Ahojte, u mikrofonu Honza Kalír, nacházíme se v Činkáren Čambal na Bikini Fitness Campu a vedle mě teďka nestojí Bikini Fitnesska. Představte se, prosím. Moje jméno je Vladimír Pečeňa, jsem trenér klubu Vepeko Bodybuilding a zároveň jsem tu jako představitel společnosti Protan Slovakia. Tak, můžu potvrdit, hodněkrát jsem vás viděl v zákulisí soutěží. Co jste se vy naučil tady na tom Bikini Fitness Campu, proč tady vůbec jste? Pre mě jako pre trenéra to malo obrovský přínos, protože keďže trénujeme aj posing a vlastne aj walk. Predsa len ten prístup tých lektoriek alebo tých učiteľov toho pozovania, tej chôdze bol obrovský prínos pre mňa, pretože som videl z minúty na minútu tú zmenu u tých dievčat, hlavne u tých, ktoré začali prvýkrát, prišli len sa pozrieť, že ešte živote na tom pódiu neboli, tam bolo vidieť tú obrovskú zmenu v tom prejave ich, v tej chôdzi. A u tých dievčat, ktoré už súťažili, bolo vidieť tu, ako napredujú vlastne v tých takých drobnostiach, ktoré v podstate som o nich nevedel, také tie špecialitky, ktoré treba vychytať, aby to bolo úplne perfektné. Můžu potvrdit, holky vlastně začínají s tím posingem, s tou chůzí už v pátek a během 5 minut je vidět rozdíl. A já když je pak vidím rozdíl pátek a neděle, to je obrovský rozdíl, je to tak? Ano, je to, fakt se to nedá porovnat. Bylo by to ideálně, kdyby se dal urobit nějaký záběr, že úplně ten první krok a potom znova v tom istom místě urobit ten nedělný krok, tak to je neporovnatelné. Jaká je jedna nejzásadnější informace, jakou jste se tady dozvěděl tento víkend? Pre mňa boli všetky informácie zásadné a som veľmi rád, že som to bola v Relu, to odporúčam všetkým trénerom, lebo fakt tej práci sa dá, týmto štýlom sa dá napredovať. Vy sa v kulturistice pohybujete strašne moc dlouho. Jak sa vám líbí Činkáren Čambal? Činkáren Čambal je veľmi pekná. Síce som tu ešte nebol nikdy cvičiť, ale stále sa na to chystám a určite prídem. Kde vás uvidíme příště na nějaký soutěži a že jich bude? Uvidíte ma na všetky soutěže, které jsou organizované v rámci Slovenska, protože zabezpečujeme nástreky soutěžnou farbou. Najbližší soutěž, pokud vím, je v Levoči. Když se ptám holek, jestli by doporučili nějakým holkám, začínajícím bikini fitnesskám, tady ten kemp, tak tam je to jasný, ale doporučil byste nějakým trenérům, aby se taky přijeli podívat, zúčastnili se, přihlásili se? Pokud se chcou věnovat v své trenérské činnosti příprave bikini fitnessiek na soutěž a chcou oni přímo osobně trénovat aj posing a chvôdzu, bez toho toto ani nepojde. Myslím si, že je jednoznačně nutné takéhoto kempu se zúčastnit. Tak jo, děkuji moc za rozhovor a uvidíme se na nějakým dalším kempu. Děkujem a já se těším. Dovidenia.